Ačko. Já mám děti ve sklepě. Mati, sklep nemáme. Ty jsi ve sklepě. Tom bych ale potkal někoho na ulici asi. To bych potkal někoho, kdo řekl let's go golfen. Je to nějaký tryhard posranej. Kámo, co to je? O já, to čtvrtý schody. Kámo, co to kurva je, on má perversa. Mati, jdi do piči. Týpek reálně tryhardí. On dělá reálně boxový schody, aby se ho nepodkopal. Týpek reálně kokot. Ty máš tryhardy za zádama. Ty vole, Matěj. Matěj, kámo, tak jako, ty seš fakt blb. Matěj jsi postižený. Ty jsi chcánka debilní. Matěj, no, tak jako... Matěj, Tomáši, si umřeš, kurva. Ježíš, Tomáši nepušuje! Ježíš, Tomáši. Kdyby mě tam debilní Matej trošku nezavřel, tak by jsem ho trošku věděla, kde je, jenže Matej se mě tam trošku zavřel.